Ahoj holky, kluci. Dneska si uvaříme kuřecí stripsy. Znáte KFC je? Tak tam je mají. A já je chci vyzkoušet doma. Takže jsem byla včera plná holka a kuřecí maso jsem si nakrájela na nudličky, na takový větší nudle jako. Takhle jsem si to dala do tady ty misky. Ukážu vám, jak velký kusy, asi takhle, jo. Prostě máte kuřecí prso, tak ho vezmete, nakrájíte ho takhle na krátký řezy, jo. No a naložila jsem si to do česneku, takového grilovacího koření, jakoby sůl, pepř trošku. No a budeme to obalovat v mouce, tam jsem si dala do mouky taky papriku, trochu pepře a koření na kuře. Jo? To se celý takhle promíchá ta mouka. A ty jednotlivé stripsy v tom takhle obalíte. Jak jsem si to naložila, ještě jsem do toho nalila trošku vody. Jo, žličku vody. Aby to kuře se v tom hezky jako přes noc vymáchalo. Jo, ne úplně plný vody, dívejte se, jo, tam ta voda se vsákla do toho masa, takže tam nic moc vody není, jo. Aby bylo vidět trošku jenom ty to vrchní kuře, ale aby to nebylo úplně zas utopený, jo, to zas ne. Tak, teď se to takhle obalí hezky v té mouce. Nedělejte toho moc naráz takhle na ten talíř, jo, protože by se ta mouka, jak je to takhle mokrý, tak by se to nalepilo na sebe a nebyl by to žádný takový velký účinek. Tak, jo, a takhle obalujeme prostě to kuře. Tak, rozpálíme si v hrnci taky olej a já, protože musím spotřebovat ten máslový tuk, tak jsem si dala, nachystala jsem si ten máslový tuk. Takhle ukážu. Ježiši. S olejem, jo. Takže to zapnu. Necháme to rozpálit. No a takhle budou ty stripsíky, jo. Takže jsem zvědavá, co z toho vznikne. No ale tak člověk se pořád učí, že jo. Tak proč bychom si neudělali, i když se nepovedou pravý stripsy, prostě kuře trochu jinak. Hele, jak, kdo mě sledujete, tak víte, že my kuřata jako nejíme. Takže půten, jo, jenom morku. Tak. Kuře si můžete naložit samozřejmě, jak chcete, jak kdo má rád, že jo, nebudeme tady troškařit, že tam musí být tohle a tam zpátky. Prostě každý, jak to má rád. Já jsem si tam dala i česnek. No a musím si umýt ruce, protože ta mouka se na to úplně hrubě lepí. Tak, jak poznáme, že je rozpálený tuk, buďže máme začouzenou kuchyň, anebo tam hodíme trošku takhle strouhanky nebo ty mouky. No a budeme smažit. Hele, ještě chviličku. A už to bude. Budu to smažit v takovém hrnci, protože on je docela vysoký. Jo. Tak, aby to kuře v tom bylo hezky ponořený, jo, nebudu si zasírat friťák tímhletím, protože pak bychom ten olej asi mohli vyhodit s pravděpodobností, ale tak. No, už to bude za chviličku, no to už si jdu obalit. Já jsem tady měla jedno kuřecí prso, takže jsem ho takhle rozkrájela a mám z toho 2, 4, 6, 8, 10, 10 stripsů, jo. To je fakt jenom na zkoušku. Tak a uvidíme, jaký to bude, no. Tak, jak to vypadá? Vypadá to slibně. Tak. Zase už ruce. No a budeme smažit. Tak, jo. Jeden kousek hezky po druhým.
Nedávejte to tam všechno naraz. Oni by měli potom vyplavat. Ty naše stripsáci. No a smažíme, smažíme, jo? Ještě tam prdnu jeden. Tak. Máme krásný umělý friťák. Tak, budeme smažit a uvidíme, co z toho vznikne. A protože ty kousky, které čekají na to dosmažení, tak se takhle rozblemtají, tak to musíte vzít znovu do té mouky a znovu to takhle prohnat moukou, jo? Nebát se toho a padat to tam. Smažení je úplně nádherný. To zase takhle zdokumentuju. Jo, úplně perfektní. Kůře trošku jinak. No a takhle se to hezky tam plave. No, hezky uděláme rozlatěvčka. No, něco z toho bude. Uvidíme, jak to bude chutnat, no. A je hotovo. Krása. Děkuji, opravdu, pomaly smažit. Dobrý, já máme KFCčko doma. Takže kdo jste se dodíval zase až sem, děkuji vám za sledovanost. Nezapomeňte si kliknout na moje odběry, tím mě hrozně moc podpoříte a kliknout na zvoneček, aby vám neuniklo další video. Takže jo, čau.